Vítám vás, jmenuji se Katka, jsem porodní asistentka a ráda bych vás vzala na krátkou prohlídku naší porodnice. Pokud je váš porod v počínající fázi, budete uložena na čekatelský pokoj. Je čtyřlůžkový se samostatným sociálním zařízením. Pokud je váš porod v aktivní fázi, budete převedena na samostatný porodní pokoj, kde budete po celou dobu s doprovodem. K úlevě od bolestí jsou vám k dispozici gymnastické míče, relaxační vana, sprcha, porodní stolička, rajský plyn, epidurální analgézie, ale samozřejmě bereme zřetel na porodní přání. Po porodu bude vaše miminko ošetřeno přímo na porodním pokoji a za 2 hodiny budete odvezena na oddělení 6 nedělí. Jídelnu můžete využít pro setkání s návštěvou. Na oddělení 6 nedělí jsou maminky umístěny na 2lůžkových pokojích rooming in společně se svými miminky. Pečují o ně porodní asistentky a dětské sestry. V případě zájmu můžete využít nadstandardní pokoj, který umožňuje společné ubytování s partnerem či blízkými. Už od prvních společných hodin můžete trávit čas jako rodina.